Dnes máme jeden z nejdůležitějších svátků, tak doufám, že si ho pořádně užíváte. Ovšem, něco mi říká, že bychom si ho užívali o něco víc, kdyby nevycházel na neděli. Na už tak dost přeplněném supertestu se objevil další nováček a po velmi krátké době to máme opět osmičkový stíhač tanků z Německa. Jmenuje se Canon Jakmanzer 2 a už podle jeho vzhledu můžete vidět, že bude disponovat Siege modem. Tomu se ale budeme věnovat až za chvíli a nejdřív se podíváme na to, co všechno se na Supertestu v poslední době měnilo. No a začneme s tím prvním německým osmičkovým stíhačem, kam v Trojkou, který, jak vidíte, schytal něco málo nerfů. Zhoršovalo se mu o 4 desetiny nabíjení, takže to dost průměrný DPM -ko je teď ještě horší. Taktický ústup neboli couvání kleslo z 15 km na velmi bolestivých 12 km v hodině, to opravdu nechcete mít na tanku, k tomu ještě o 150 koní méně, takže výkon na tunu klesl ze 17 na 14, o 4 stupně horší otáčení korby a taky se zhoršoval pancíř korby přední části, která klesla z 220 na 190 mm. Takže to vypadá, že se nemusíme úplně obávat nové vypery. Další, kdo padl v nemilost VG, je už skoro zapomenutý osmičkový americký středák Chrysler MTC 2TC, kterému se značně zhoršovalo dělo. Přesnost klesla z 0,38 na 0,40, takže se špatný na příšernou. Aim time je o 3 desetiny horší, má to horší otáčení věže, 0,14 teďka, takže to má stejný rozptyl při otáčení věže jako za pohybu, je to všechno 0,14. Horší penetrace jak APček, tak prémiových APCrek, APčka jsou 212 mm nově a APCrka 248. Ty ještě k tomu lítají o něco pomaleji, o 200 metrů, takže je to nově 12 metrů za sekundu. A i zde se sahalo na couvání, které kleslo z 20 na 18 km v hodině. Naštěstí nás dnes nečekají jenom samý nerfy, některé tanky byly bafnutý, jako třeba tady Tier 3 americký středák, který vás určitě všichni zajímá, že ano. Jmenuje se T3E2 Medium Tank a jak už jsem říkal, je to tank, který se objeví buďto ve vánočích krabičkách, anebo jako ten odměnový low tančík zadarmo. Taky jsem říkal, že ten tank je naprosto příšerný a všiml si toho i VG, takže se rozhodli ho trochu bafnout. Zvedli mu Alfu z 30 na 35 a UHček z 36 na 42 a k tomu i zlepšili reload, což je nepříliš častá verze buffu, kdy se vám bafne jak Alfa Remič, tak reload. Díky tomu se zvedlo DPM, který pořád teda nijak extra nezáří na třetím týru a taky se zlepšoval o dvě desetiny čas zaměřování. Ten tank je lepší, ale pořád bych řekl, že je špatný. O něco zajímavějších změn se dočkal devítkový francouzský Light Erak 105 Proto, kterému se světe div zlepšilo chování dělat za pohybu, takže to VG ještě očividně umí udělat. Šlo to z 0,20 na 0,16, to samé pokud se otáčíte korbou, a taky se zvedali HP ze 1300 na 1400, což na devítkový Light je docela slušný množství. Taky důležitá změna, že tenhle tank už nemá prémiový status, ale odměnovej. Což znamená, si myslím, že by to mohl být možná tank do Battle Passu na příští rok. Kdo už teda na supertestu takový štěstí neměl, je osmičkový italský středák Proto Typo 6. Tomu se zhoršovalo nabíjení všech tří nábojů, takže to nejlepší DPM, to pokud střílíte po jednej, kleslo na 1877, což znamená o stovku. Taky výkon motoru šel dolů o 60 koní, takže výkon na tunu z 22 na 20, což není zase až tak hrozný. A opět se zhoršovalo couvání z 20 na 18 km h Vidím, že VGčko si teď vypistovalo asi nějaký hate na couvající tanky, takže to všechno zhoršuje. No, pancíř věže, ten se taky zhoršoval z 200 mm na 170 Předposledním posledním upravovaným tankem je těžký sovětský autoreloader objekt 265T, který se nachází na devátém týru. Tomu se teda naopak zhoršovalo chování za pohybu z 0,22 na 0,24, což není žádný výrazný nerv a je to pořád taková ta typická ruská přesnost za jízdy. Má to horší otáčení věže o 5 stupňů, ale zase se mu aspoň zlepšila maximálka z 35 km na 40 km v hodině. No a zbývá nám tu poslední mašina, jejíž změny mě musím říct docela překvapily a to velmi příjemně. Řeč bude o pětkovým lehkým Britovi Gabler's Destroyer, což je stroj, který bychom letos měli dostávat během akce Zasloužená odměna. Ten už ve své původní verzi vypadal jako balancovaný a velmi zábavný stroj, no a zdá se, že to bude ještě lepší. Dostal další náboj v zásobníku, takže tam bude mít čtyři, díky čemu se mu teda zhoršil reload o 2,5 sekundy, ovšem i přesto se zvedlo DPM. -ko. Taky se zlepšovala přesnost, z 0,42 na 0,39 a také se zlepšovalo chování děla za pohybu z 0,22 na 0,18. K tomu se zvedla penetrace jak základních APček, tak prémiových APCRek. U APček je to o 5 mm na 95 a u APCRek se to zvedlo dokonce o 10 mm na 130 mm pene. K tomu ještě se zvedl počet nábojů, co v tanku můžete vozit ze 60 na rovnou stovku. Takže za sebe bych řekl, že letos je určitě se na co těšit, co se zasloužený odměny týče. Mimochodem vidím, že někteří z vás ještě neodebírají tento kanál, což si myslím, že by taky chtělo upravit, bafnout, takže budu rád, když ten odběr hodíte. Děkuju. Takže, teď se konečně budeme moct pustit do nového kanonu jak pancera, ale ještě předtím tady jedna taková malá pochvala pro lidi, co dělají tady ty super obrázky. Ten tank je totiž na super testu už 10 dní. A proč jsem o něm nevydal to video tak dlouho, má v celku jednoduchou odpověď. Tady mají napsáno, že ten tank má samozřejmě v Siege modu jiný charakteristiky, než jaký má mimo něj, což skoro vždycky bývá přesnost, rychlost a deprese. No a jediný, co oni tady udávali, je to, kolik vám to přidá víc stupňů deprese. 7 stupňů. No ale nebyly tady žádné informace o přesnosti, o aim timeu, jestli to mění DPM, jak dlouho vůbec trvá přetnutí do toho siege modu, to tady se zkrátka nikde nenašlo, až teď po deseti dnech tyhle informace zveřejnil vod Express a já si mi tam konečně mohl přidat. Vážně by to bylo tak těžké, aby to tam dal samo VG, protože já fakt jsem neviděl smysl o tom tanku cokoliv točit, dokud neznáme tu přesnost v siege modu, protože mimo siege mod z toho nikdo střílet nebude. Takže tolik ke konstruktivní kritice a teď už se pojďme podívat na to, co vlastně tahle velká E25 nabízí. Má 370 alfu, čímž se rozhodně řadí mezi ty méně nebezpečná TDčka na jednu ránu a reload mu v základu zabere 8,5 sekundy. To nám dohromady dává DPM -ko něco málo přes 2600, což je rozhodně velmi slušný číslo, ale našli bychom na 8. týru osmičkový TDčka, který mají stejnou nebo i trochu vyšší alfu a s DPM jsou na tom o něco lépe. Ale stále si nemyslím, že by to bylo nějaký rozdílový číslo, který by bylo nutné kritizovat. Penetrace jsou taky solidní, 263 mm na základních AP s rychlostí 1160 m za takže za mě velmi solidní základní munice a prémiový AP s 311 mm pene a 1370 m za rychlostí. Myslím si, že 311 penetrace na 8 týru by vám mělo bohatě, bohatě stačit. Hečka teda bohužel až tak zajímavě nevypadají, pouze 53 mm penetrace a nárost v alfě taky není nějak závratný, je to 450 HP. Co se týče přesnosti, tak ta v siege modu je velmi podobná tomu, co má střevo S1, ta přesnost jako taková je úplně stejná, ale má o něco horší aim time o dvě desetiny, oproti U10-03, tak ten má oproti těmhle dvou tankům mnohem, mnohem lepší přesnost a oproti tady Kanonenu o jednu desetinu lepší aim time. Co se týče deprese a elevace, tak jak jsem říkal, v seach modu vám to přidá 7 stupňů, což znamená, že máte 12 stupňů deprese a 27 stupňů elevace. Přepínání do tohohle modu a z toho modu ven vám zabere 1,5 sekundy v obou případech, což je taky velmi pěkný číslo. Čtyřčlenná posádka, velitel, střelec, řidič a nabíječ. Takže sehnat posádku z jiných německých tanků by neměl být velký problém. A teď se dostáváme za mě k jednomu z highlightů tohohle tanku, a to je jeho rychlost v Siege modu, která je 12 km dopředu i dozadu. Tady značně převyšuje švédský stíhač tanků, na který se právě dost často montuje turbo, abyste v tom Siege modu byli o něco flexibilnější. Tak tady tahle ta nutnost odpadá, pořád to tam teda samozřejmě můžete hodit, pokud budete chtít lítat 17 nebo 18 km hodině. Ale myslím si, že to právě nebude potřeba a můžete díky tomu použít nějaký jiný kus vybavení. Teda samozřejmě, pokud mu tahle ta rychlost zůstane i do doby, než přijde do hry. Jinak mimo ten Siege mod to jede 60 dopředu, 20 dozadu, velmi solidní čísla. Pravda, ta zpátečka oproti těm švédským tankům není zase až tak hezká. 18,3 koně na tunu, velmi solidní otáčení korby, 40 stupňů za sekundu, což se vám taky hodí, když se snažíte otáčet na nějaký tank, který drandí po mapě a vy se ho snažíte trefit. No a zbývá nám odolnost, kde už to teda zase tak dobrý zprávy nebudou. 1150 HP není příliš mnoho. 60 mm ze předu, 20 mm na bocích, takže jakmile vás cokoliv trefí do boku, tak to tam automaticky projde. Zepředu byste měli být schopni něco poodrážet, ale nebude to asi až tak dobrý, jako jsou ty švédi, pak si ještě ukážeme na screenshotech. No ale, co opět teda pochválím, tak je kamufláž, je to 24,5% pokud se nehybete, což znamená, že jste na druhém místě mezi osmičkovými TD, hned právě za úděsem 0,3. Střevo S1 je na tom podobně jako kanonen, ale o nějakou tu 10% hůř. No a taková klasika už u Siegemod TDček, velmi špatný dohled 360 metrů. Zde jsou slibované screenshoty a myslím, že už chápete, proč jsem říkal, že Švédí budou na tom s pancířem o něco lépe. Tady to vypadá, že jedinej, nebo jediné místo, kde bude ten autobounce, tak je tady ta plocha, Teoreticky možná tady, ale jednak pochybuju, že tady bude 50 mm. A hlavně tady, když se to odrazí, tak je dost velká šance, že se vám to odrazí někam do té korby. Jinak, jestli tady bude všude okolo těch 50 mm, tak to prostřelíte v celku jednoduše. Ovšem, myslím si, že spíš problém, než tenhle tank prostřelit, tak bude ho trefit protože, jak vidíte, je to opravdu miniaturní vozidlo a skoro to spíš vypadá jenom jako jezdící korba, na kterou někdo zapomněl dát věž. Ale já musím říct, že mě se to líbí, já vždycky říkám, že jsem fanoušek netradičního designu a tohle se rozhodně počítá mezi netradiční design. Takže jako celek bych řekl, že tady Karon Nenia Panzer 2 je určitě zajímavou alternativou ke švédským stíhačům tanků, takže pokud je to gameplay, co vás baví, tak je na super testu další vozidlo, na který se můžete těšit. A je to myslím v pořadí už třetí, protože tam máme ještě ty dva Sověty. Jinak, co se týče srovnání s těma švédskými TD, jsou tam nějaké výhody, jsou tam nějaké nevýhody. Má to třeba ten horší pancíř, nižší alfu, ale zase mnohem lepší DPM. -ko. Pro představu, tak švédský TD se nedostanou ani na 2300 v základu, zatímco tenhle má v základu přes 2600. Takže myslím si jako celek, že to vypadá jako balancované vozidlo, takže asi nic, co by bylo nutné měnit. Vypadá to v pohodě. A pokud vám v pohodě přišlo i tohle video, tak budu moc rád, když to oceníte lajkem, odběrem na kanál a hodíte k tomu ještě nějaký hezký koment. To už bude ode mě každopádně pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, uvidíme se zase u dalšího videa, do té doby se mějte a čau.